Byla širinka, viď? Asi možná snad. Šerinek teda. Provokatér. Asi zašla, no. To naše třešňový dřívko zase začalo. A teď vřeš. Vždycky, když nevyhrává, tak bude vřeště. Teď je to jak chce. Fauste. Fauste, koukni na mě. No koukni na mě trošku. No, to je kocourek. Už je tady zase ten potvorák. Like Siren God. No vy jste dokonalíte. Takhle jsem se to představovala. Jo, přesně tak. Tohle jsem chtěla. No. Kam to uteklo, viď? To zrzaví. Kde se ti to nastěhovalo do přepravy?